Tam ten s námi už nechtěl jít. On to rage quitnul. Takže s kým jdem teďka? Hele, Kriko. To bude v pohodě. Kriko, podívej se na jeho profilovku. A jo? No, Kriko. Keňuk, Inferno. Lidi můžeme jít Anubis. Ancient nebo Anubis. No, zabanuju Vertigo. Anubis nebo Vertigo chce. Ne, Nuke ne. Ne, Vertigo. Proč tyhle ty dvě mapy? Kamo, kdo to udělal? Kamo. Nesnáším Inferno, nesnáším Nuke a oni nám dají na výběr tyhle ty dvě mapy. Kamo. Koukej, úplně první věc, kamo, já to prediktnu, jo. Já se vám spawnu a on mi začne rovnou říkat papapa. Hej. Hello. Hej. Hello. Papa, para papa. Remove any doubts in your head. On už jeden líp. Ukončení hry. To není jako internetem, to je prostě, že on odešel. Continue. Nice. Oh. Odpověděl zpívání. Je to fair. Pojď to dělej taky. My žonglujeme, Vojto. Pojď s námi žonglovat, Vojto. Dělej, Vojto. A už je tady. History Night. Já mám tvojí. Já mám Titovo. Ty to má tvojí. Teď už mám tvojí. Teď už mám svoji. A jedna je tady navíc. Vem tu pistolku, zahodí tamhle. Vem jí a zahodí. A vem jí zpátky, dělej, on nebude mít. On nemá. To nejde sebrat ze zdola. Co má Tito za pistolku? Only knife? Nemá. Only knife. On nemá. Dělej, zahoď tu svoji, dva nebudou mít. Dobrý. Nikdo nemá pistolku. Only knife. Kamo, proč modrý a fialový nemají na zbraní, nemají žádnou. Loco, no tengo pistola, fuera bromas. Budeme mít. Málo jsem ti trefil had. To je jedno. Oni tam hrajou na zvodny. Pojďte za nima, jděte, pojď za nima. Ale musí ukázat, že jsme přátelský. Jo. Ježiš. Joder, un cheto, tío. No me jodas. Report, please. Report.
Franhijo de puta. What? Translate. Kyoto TLIM. Motherfucker, you're UC9. Franhijo de puta. Kviotate el aim. Yes. It's true. Kam on ho fakt neviděl. Nice. Más puta soy yo. No lleva Borja, tío, lleva Puta Survive. Butterbelt. To si mám vzít Deagle nebo What a Force? save. Más puta yo, Esta skečka. Pero has visto la que nos ha hecho, el hijo de puta, Sí, sí, os ha pelado a 3. Puta. En la cabeza, Pam, pam, pam. Pam. Pam, pam, Pum, pam, pum, pam, pum, pam, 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 pam. pam, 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 pam. Mr. Sandman. Jsou jeden je jako med, Bčko. No, Suicide. Kámo, tady bude nejlepší smoke, já to vidím už. One. Kam to hodil? OK. Moc toho nevidím. Vzal jsem SSGčky. Do mid. Go mid. Co děláte? Já nevím, já jsem se snažil zachránit. Nice. Myslel, že ho nevidí. Nice kriku. Nice. Nice. Kill krika. Já mám 0 damage. Ale já mám 100. To je jedno, to vyhrajeme tak. Já to budu trolit tenhle premiér. Máme dobrý týmovci. Very nice. Yellow. You have a mic? Yellow. Yes? Speak. Are you a woman? Me? Yes, a woman. Woman? To nevěřím, vole. Yes. Tohle nemohl trefit. Skvělé. Tohle nemohl trefit, ale to Por nevěřím. banana. To jako hezky. To jsi neviděl, kámo. Estoy más pelado. ¿Qué haces? Van por banana. ¿Pero qué hace el Gong, tío? Me Banana, ha pelado. Me ha matado. To bylo to peklo. Ano, hezky skin. To je pěkný docela. No, si to přál. 8 euro ve Field 11. Minimum ver. Me ha pelado el Gong, tío. Kamo, já můžu mít ace tohle kolo. Vidíš to? Nemůžeš. Můžu, já jsem zabil našeho spoluhráče. A jo. Tak zabij ještě jednou a budeš mít ace Chci knifenout posledního. Ještě jedno. na spoluhráče. Je na Bčku. We're really laying into them. Kamo, co je ten Kvizelav? Proč má odemčený premiér? Proč hraje P2 tisícovku? A proč má M4 a jedničku Guardian, kámo? Jak vyzalav. Cože? Jo, tenhle. Kámo, on má Jo, M4 a nevím. jedničku Guardian, to stojí třeba 40 euro, to stojí tisícovku. Plus je hráč nějaký, který to dlouho nehrál. A má P2 tisícovku Oceanic. No. Come here. No. Blue, come here. Blue. Blue, look. Blue. Stay. Okay, jeden je dead. Banana. Stolen banana. Throwing fire. Laying down smoke. Je to na top midu je smoke. Dělej, běž a podívej se nad sebe, dělej. Počkej. Dělej, běž a podívej se nad sebe, dělej. Hay uno, Podívej se za tebou, Vojto. Podívej se za tebe, kámo.
Vole, co tam dělá takhle? A ještě s bombou. Qué jugada. Chceš vypo? Je tam vypo. Nechci. Jdu s tímhle apy prostě. Mhm. Dobrý, tak má vypo. Smoke. Throwing fire. ¿Cómo te gusta meterte? Kdybys to viděl. Flashbang. Vojto, chci říct, co se teďka stalo. Žlutej šel, hodil svoji M4 a jedničku do vzduchu na midu. Někdo tam hodil granát, takže mu odletěla pryč a pak dostal vypem. Vole, kempí vole v apech za rohem. Okay. Nebo ne v apech, v těch dveřích, co vedou mid z apu. Za rohem. Boiler. Ne boiler, právě že boiler ne. Tohle je boiler. Ale ne boiler. A jiný dveře, co vedou na mid. Cože? Z druhé strany, dveře, co vedou na mid. Jo. Já jsem zabil bombu tam. Bomb A, go A. Bomb A, go A. Kamo, ale ten kriko, kámo. Ty prostě zahodil zbraně, mu odletěla, on si pro ní šel a mezi tím dostal vypem z midu. Oh, Nestraně. qué susto, tío. Jezus. Pero cómo me ha pillado, hijo puta. Habibi. Shit. Kamo, ale tam ten borec. Jo, to je takový chudák. Mu odletěla celá zbraň. Tak si to stáhni jenom kvůli tomu momentu. Jestli streamuju celou hru, ať tam je jejich zvuky. Remember, this is bandit country. Shoot To ale ještě to fakt musím ukázat. Prostě tam prostě hodil tu zbraň. Že mu odletěla. decoys out. A dostal vypem. A já jdu skákat. Skakej na mě. Nice. Flashbang. Dostal jsem flash. Throwing smoke. Počkej, my jsme všichni na Ačku. Vole, jasně, že tam furt je. Ne to, jako, nevím, jak se jmenuje, trash, nebo něco takový. Prostě ty dveře. Ty seš trash. To není trash, to je nějaký zelený auto. To byl idiot. Je tam vypad, když tak další. I think. I když to byl on vlastně. Ok, apy. Otra vez. Se le fulminó. No neříkejme, že nemá volheky, kámo, jak se doslova podíval na mě tam ten bodec. Neumí mířit, ale má volheky. Dobrý, taky už nemám rád Inferno. To je hrozná mapa. Počkej, sudím slepici, kamarádku. Mám kamarádku slepici tady, jestli mě někdo zabije. Tyko chodí za tebou, nebo co? Kdo? Jo, Slepice. chodí za mnou, no, kam jestli mě fakt někdo zabije. Kvůli té slepici. Throwing flashbang. Co? Kvůli té slepici tě zabije někdo. To je pravda. Ale kámo, proč mi to pingujou na Bčko? Is it B? Tienes lo menos uno aquí. Sí, sí. Mierda. Ok. Abierto. Ten tutaj. Sí. Běžím na Bčko. Klidně běž jako
backup. Oni tam čekají, oni mají volhat. A je dobrá písnička. Jo, počkej, ono to je 5-2. Jo. Co to bylo za koně? Right, lads. We're Oni jsou on. tady dole koně. Aha, A tamhle, koukej, a tady jsou koně. Tam dole. Sedíš někde ve městě. A tohle je jinak Inferno v Itálii. Speed. jo, to je prostě Itale. Ne. No, možná. Kam ty myslíš na hlavě? Kdo myslel na hlavě? Speed. Will be fast. A kde jsou? Kde je mám? Kde jsou moji teammate? Teď jsou na midu, oba dva. Vychází z apy. Shooting the bomb. Je dobré. Já mám pičas, co jsem to měl, co se za fight. Co to je za hráče, ale... Ale volheky nemají. Sorry. Máš drop. Porque le he pelado yo al otro, si no lo pela. Ne. Hay uno que es bastante fino, el Frank este no falla, tío. Já. Ya. Let's give it to them, boys. Já. Green, where are you from? Czech Republic. Czechy. Ah, okay. Yes. Pozor, mají ve... Flashbang. Deploying flashbang. Mám další slepice. A mám další slepice. No falla. Co se tady děje mezi tím? Tam bombu. Come on. Bomb up. Já jsem si tam dal chočové slepice a mi tam zrovna vešel. Kde jsou to teda? Kámo, Boris má rare atom samolepku na... A obyčejný má Estoy káčku. jodidos. Short one. Short. Uno Modré mi side. řekni. Side. Tam dělá. Tam čeká. Já, Coco Jumbo. Tiene que ir a coger la bomba apps. Já, Coco Jumbo. Yo saltaba y me quedaba en la caja, tío. Shut up, please. Okay. Coco Jumbo, já. Kdo to byl s náma ten Jumbo? To byl nějaký, co s náma hrál, ne? No, to byl Jumbo. Jo. Ten už s náma nehraje. Na Anubisu s náma hrál. Knife. Ne. Kámo, musí zvýšit procenta headshotu. No me la he querido jugar. Mám navi. Entró solito, entró solo. Tak ty si stěžuješ na Vipo, a pak nemám na Vipo. Já mám Vipo. V mých rukou je to Vipo. Era cuestión de esperar. Jako hodně dobře hrát, to se skečko. To čas už není. Já bych měl na s třetím. Nevýbou, nefusket. Můj to pod sem. Koukej na to. Už ne. Tak potom. Kámo, já mám bug v textuře, kámo, v tom se skečku. V tektuře. No. To je fakt, bug v textuře. Ty vole, jak to... Jak? No scope, jo. Jinak šli na Bčko. Skoro. Me he cagado ahí, Jo, počkej, to je 7-2. Jo. Jsem zapomněl. Ale já jsem CTčka, kámo.
doslova Navy bylo schopný Ano, vyhrát, to toto je prohrávali 11-1. Prostě jako CTčko prostě vyhrávali. Había uno, me parece. Sí, pero esta nena han To tirado bylo hodně humo. na CT. Por hablar. My jsme dobrý tečka. Me tienes a la derecha. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Ah, mira, pues Push, vamos a entrar en B. push, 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 push. Joder, Nastry. eran dos. Já jsem si, že to pušne se shiftem. Co to bylo? Va a entrar Agustillo ahí. Había probado que era fea. Coco Jumbo. Voy a probar suerte por en medio con la Franco. Pink, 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 pink. Read this. Víš, že jsou ty koně. Pink, read. Are we rushing in? Pink. Or are we going Tam, pink odešel. easy like? Já jsem sám tady na Bčku. Možná Bčko. Já mám 8 životů, potřebuji pomoc na Bčku. Bčko. Já jsem tě rád na skoupy. Moc mi to nevyšlo. On je úplně depil, tam čůru. Vypém mu na hlavu asi 2 vteřiny. A nevystřelí. Fakt. Vamos a... Tío. Jugamos un poco guarro, tío. On se bojí. Ještě to je vypo, takže i kdybys, ¿Qué quieres hacer? i kdyby jako trefil tu zeď, tak by ho zabil. Já, Esperarles. Coco Jumbo. Tohle je možná moje slepice. ¿Qué quieres, Nos, Auber? nos Zkusí zabít. metemos en banana y en medio. Y con cubrir ahí B, valía. Nebyla moje. Tak tamhle je další, ta to možná bude moje. Hele, Kuky, už běží za mnou. Tak taky ne. Jde se to každý kolo. Ne, když jo, my jsme museli přežít. Jak když přežiju, tak ne. Aquí vienen, ¿eh? Quieto, quieto, sí, tú ni te muevas. Deploying decoy. Banana. Smoke. Běh. Jeden jde upy s vypem. Já už vím, jak se používá nova, ty musíš Banana, trefit banana. headshot, jinak ho to nezabije, Přesně jinak jsi tak, mrtvý. Vojto. To je chytrý, hele. Co tam děláš? Já si točím díglem. Jeden je upy a... Jo, upy je vypo. Je to Ačko. Mhm. Jak se tam objevil. No me lo creo, tío. Buah, estaba Vždycky claro. píkuje. Sale en un momento, se mueve y pum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yes. We must work together. Proč použil skin agenta? ¿República Checa es Bratislava, la capital? Yes. Kapitán. ¿Bratislava? Kapitán, kapitán. I was in Bratislava 6 years ago. Nice. Počkej, on No, celou dobu je. mluví v angličtině. No já mu odpovídám, vůbec nerozumím. Gobi, Já jsem slyšel, že byl v Bratislavě. Kamu žlutý tady dělá dobrý 360 přede mnou. Už. Vole, jak může chcípnout ten modrý. Flipas con el green, tío. Ti nepůjde. Tam tu kdybyš ty, na to nebude čekat. Já jsem dostal pizza do rány. Flipas. Pika. esta me huele mal, ¿eh? Ya te lo digo. Nevadí. Já bych šel upy. Gobi, Yes.
Vojto? Podle mě to ale fakt bude v Itálii. Jo, ale se to jmenuje, ne? Inferno. Počkej. Autivino e liquori. Liquori. Autivino e liquori. To bude italský. Farmácie. Pizzeria. Pizzeria. Pizzeria za pary. Kam bude se mi skočit do okna. 4. Nice. Vole. Máš M4. Máme už 4. Je tam SSGčko, když tak. Kam? A on je idiot, proč přepíná 11 náboj? Poslední SSG, no. Jo, je vlastně v těch dveřích. Ano. Já už jsem nechtěl začít souvat, víš? Jak se to tam jmenuje, Kitchen, nebo co? Ježiš, já neznám tyhle ty spoty. Já vím, že tady je boiler, to mi stačí. Go away. Dunk munk. Kámo, Ale- Širo lepší. Voy a tirar un humo en B. Už to chodilo Bčko a má jedno. Krásně. Máš zač. Jsou tady, jsou tady. Je to ještě jeden. Ještě tam ještě jeden. Máš tam AKčko, když Já jsem měl 2 náboje a já jsem měl 2 headshoty tam tohle. Chci mít Bčko? Aha, už jenom jeden. Qué bueno. Jo, já už jsem měl Deagle. nemáš drop. Mám, co chceš? Kačko. Není zač. Jsem zpátky, to nechce. Tak pojď vyměnit AKčko. Dobrý, já nebudu si kupovat nejdy. To je hrozný. Hyvin sua näitä. Ale stáhnul jsem je. Jeden stál tady a už to stáhnul. Freebie, freebie, freebie. Go A, go A. Kam vem bomba vyšnáčko. Go A, go A, go A fast. Yellow. Kámo, co děláš žlutej? Zabij. No, ale kdo jsi viděl jak? Go A. A clear. Vidíš, kámo? Vidíš můj kol? Nice. Nice. Kámo, žlutej dobře vaří. Žlutej není špatné. Kámo, pojď teda žlutýmu ESO. Nech ho. Nech ho, ať tě pušne, on ho zabije žlutej. Už tam jde žlutej. Wait, don't kill. Ale Oh. Buena, buena. Kámo, žlutej mohl mít ESO. Pena. Bude po 50 to povím. Kvizelové. vyplo? Já nechci to vyplo. Hry? Musí vyplo prostě. Dr. Green vypo. Já mě pikuju mít s AKčkem, ale takový jednou píknu co vypadlo. Vyplo, to jsme. What? Já jsem prostě skočil na hlavu. Tohle jsme. Behind. Jo, behind, pozor.
Vojto, No. Tam když tak SSGčko takový byl. jednoho jsem trefil do nohy. Na midu SSGčko. Na midu SSGčko. Kam zmizel? SG. What? OK. SG. On už nutí. Kdy? Tady máš když tak další. Jak jsem ho hitnul do nohy? Jak 81 v 6. Proč tam byla krev? Já jsem dal nějakému 1 v 1. Hezky. Já 9 v 1, 15 v 1, 81 v 6 a to jsem Já jsem vypal. někoho trefil v těch Vale. smokách. Me cojo la Gale, tío. Nice. Para morir Na más míru barato. muselo být vypod tím pádem. Sí. OK, tohle je moje slepice. Vojto. Tvoje slepice byla zabita. Byla tvojí kamarádkou celkem 5 sekund. Vypojíš tak. Pěkný smok. Už jsi v tom ohni. Que tengo la bomba. Mira que lo he visto, I'm planted. Proč je to jen 3v3? Zastřílet. Ježiš. Trošku vyžral. Mám mít solo clutch, Vojto? Ne. On je rád, že má tu E4. Když teď budu pikovat vypo, ale on mě netrefí. Jsem chtěl vyskočit dřív. It's going to explode. Přece takhle musíš. Good. Tři vypo. Ne, zatím ne. Tak. Doufáme, že je to dobré. No ale má ho žlutej. I když on žlutý je druhý nejlepší od nás. Už to je nějaký divný. Já jsem druhý nejhorší. Já jsem nejlepší. Vlastně úplně divně, já se Pozor, mají vypo. Jedného píknu. Já jsem zabil obě dvě vypa na midu, Vojto. Jo, tam byly dvě vypa a já jsem obě dvě zabil. Vidíš to? Jo, já jsem zase bomba. Možná nám půjdu z Bčka. Určitě nám teda půjdu z Bčka. Aha. Milimetr. Do Bčka, dozad. Co čím já myslím, že tam někdo je. No me lo creo, madre. Není. Kde je Růtovej, mi řekni. Už má SGčko. Yes, you can do it. Wow. Kámo, to by bylo tak dobrý kolo, já jsem zabil obě dvě vypa na Qué midu. puntería, tío. Či dvakrát vyhrát. Můžu to zkusit znova? Než Kámo, já tak miluju pikování midu s AKčkem. Na řekl Inferno. si, že to nesnášíš tu mapu. Nesnáším, ale mám na ní rád píkování midu s AKčkem. Tohle už je kámo prostě několikrát ta hra, kdy jsem píknul mid s AKčkem a zabijem tam vypa. Now is the time. I'll stay here. Throw in a decoy. Hezky. Hezky, no. On kouká přes to zeď. Nevidím. Jeden je nahitovaný. Aspoň že to. Nice. To daj. 2v5 klač. Kam možná 2,5 tisíce kg. Jdem 4 jedničce. No to ani není jeho vlastně.
Blue, suicide. Uno ratas. Suicide. Why not knife? Až mi nedal noží. Já teď špíde rovnou na site. Kamo, proč bys si tohle Dame bral? dónde está. Je to obyčejná M41 je hezčí. Ne, M41 Boreal, prostě jedna z mých oblíbených. Ahí es fake. Yo saldría por apps ahora. Když se ho bojí slepice. Uno por lo menos vas a tener. Fakt dát tuhle ty 1v4. Co jsi mi líp, 1v4 nebo 2v5? Viděl jsi taky, jak se lagnul? Vojta. Jo. Kamo, co to bylo za teleport? Qué raro, tío. Clutch or gay? Clutch or straight? Minule zabil. Kamo. Uy. On to možná Nice, dal, nice, jestli nemá nice. defusky. No time. No, kid. Nice. Nice. Muy Ještě bueno. jak jsme ho tam postavili. Hezky. Oui. Je to francouzský, co? Nevadí. Jo, je to francouzský a znamená to co? Esta ha sido decisiva, ¿eh? Sí, la Ne, verdad to que sí. španělsky. Kámo, oni si fakt dají Se han rayado y todo, mira. Oni jdou probírat taktiky, vejte. Ne, uj, to znamená to co? A je to španělsky. Ok, dobrý. A jo. My hrajeme proti kamo, my hrajeme proti 2 Španělům, co mají i španělskou vlajku na svých těch profilovkách. A jo. A jsou to dobrý. A hrajeme na španělském serveru. A taky je to AI. Filovka. Yes, on totiž bojuje za svoji zemi, víš? Aha. The real holder. Parece que te provoca la gallina ahí, tío. My chicken. Don't kill. Kde ji zabil? Dobrý. Kamo, ježiši. Ty konec přišel a mě tak na mě přel vypem. Pěknou to vypem. Jo. Už není vypem. Dobečko. Už není vypem. Je tak na Ačko, ale. Kfamos. Bebečko. Přijat, tam skáčeš mezi nima. No me lo creo. Por hacer Joder, el burro. tío. 4v3. Hemos pedido a... No se te da mal la Snad europea. jedinou budeme Někoho jsem všichni si. zabil. Cože? Někoho jsem zabil. Fakt. Já nemám peníze za ruflerko. Ey, Já nemám peníze jedno kolo a já když savenu na to další, tak i tak nebudu mít AKčko. Ico. Peko? Picor, no. Peko. Piko? No. Piko. Eco. Na Ačko, pojď Ačko. Ne, já piknu vypo. Ok. A pak pojď Ačko. No paro, ¿eh? Tira. Muerto. Promiň, ono to vypo, ale Buah, nepíkalo. chaval. Nepíkovalo, no. Qué baño. Ale jich je. Možná škebla. Protože musím sejvat do dalšího Hijo kola. de puta, tío. Na CZ. Oh. Proč jsme řekli Eko, on se koupil čet, to krásně jmenuje Eko. Víš? Esa arma está trucada, está trucada. Kamo. Jestli to Esta, chtěl. esta, es buena, tío. Tengo yo una. Ace clutch. Já.
Jak slepej. Oh, qué pena. Que se marcaba aquí. Kámo, Era... tak slepej, já jsem musel vidět, jak tam Esa dám pistola la tengo yo y es que Ne, disparas to y bylo tira aspoň. cuatro palas. Está bien. Jo. modrýho. Pero no hace un... Bueno, no hace daño casi. Ale já bych se ještě jako zahrál. Sí, si no das a la cabeza, nada. Takže jednu píknu Vipo, jestli nezabiju Vipo, tak na to kašlem a půjdeme. Mira, ¿quieres una? Modrý má lákáčku. No, a ver, para probar. Já jsem jediný, kdo nemá helmu. Tak k čemu, že? Vypíkal Vipo. Neblokuj, neblokuj, žlutej, neblokuj. Pan vypíj. ¿Ves que pega 3 tiros? Sí. Kámo, dosáhne není. Aha, De cerca está muy bien. už tam je Vipo. Aha, já si to posral. A on mě nepíkne, on se mě bojí. Kámo. Co to je za Vipo? Zabili to Vipo. Ne. Určitě ne. Vamos a ver. Kámo, teď jsem z toho úplně extrémně lek. Kámo, tak, Okay, tak jde za váma. jeden? Modrý, oba dva všichni jdete na Bčko. Ne, myslím Jo, aha, kámo. teammate. Třeba byste mu mohli pomoct. Cubre detrás. ¿Cómo estás? Kdo zahodil bombu tam? Prostě Máš tam zahodil... zbraň, když tak máš tam zbraň. Ah. City. BBB. Co dělá? Lo planta ya, hombre. Es que... Chcípnul jsem před začátkem limitu, jo? To bylo cílem. Estaba loco de PA ahí detrás, tío. Kamal, mě to štve, oni se úplně bojí s tím lipem. Jaká škoda. Mám. Jo, aha. Rush A, short. Můžu tě dropnout díglo. To je dobrý. No, ať máš záložný. Pojď to. Short. A, short. No, poslední kolo a vy nemáte nic. Nic. Zkusíš píknout lipa. Je tam. Jeden je dole. Tira, tira, para que están metidos ya. Hit. Kam ty takovýhle karole? Malou. Ten v apech. Můžu ho rošnout. Neměň si na Jdeš na kačku, VP, ještě, teda. ještě ne. Moc slow neměl. Ne, já jsem akorát netrefil. Haz la de antes, inside. Můžeš jít na site. Přes API aspoň. Side. Ah, en corta, Počuju, en on corta. ještě žije. Myslím, že jsem sám. Viděl jsi tam toho borče? Hostia puta, tío. También estaba en la rueda. On tě zabil a hned se podíval dolů na tu bombu. OK, to dáme. No more talking. Now we fight. No dobrý, my jsme zvyklí na ty tečka, že jo? A Qué tak sueño, si tío, dáme me ty pego una lehčí mierda. CTčky. G3 s G1. Sí, yo tengo ganas de ir a sobar. Ne, Se jsme aspoň to vypli. Go away. Together we can do it. Rush. Throw it bomb. Flash? Flashback. chceš jako... Máš sem ty Ten žlutý má znovu flash. Throw the decoy.
ruce, proč blokujete? Modrý blokuje. Je tam, pěkný ho. On musí piknout mě, Vojto. OK, 5v3, jo. Headshot. Co se stalo? Plan. Proč jeden od nás má 7, druhý má 2? Jsem já. Kam teď jsem mám Tady misklik? když tak vypal. Já už mám vypad. Budu hlídat apy, ale potřeba by někdo holdovat. Vlastně chceme další weapony, to máme dvě. Double whipu je na dobrý jenom u CTček. To je jedno, je to tak či tak za modrý. Napiš Ty vole, číslo. jsem nejhorší. Počkej, já nejsem nejlepší. Počkej, v čem jsem nejlepší? No Počkej. way. Oh, Já Orby. 0,48. Kill death. Mám Kadečko. největší kádečko, proč máš 0,48? Já mám 1,39. Vamos ya en automático, tío. Aha, aha. Bez prostě zůstal ve smoku. Salte. Molotovu. No, ya no. Provaj. Mierda, me ha pillado. Tak vám jde za Low banana. vám záda. Jasně, vole, že čeká z P90. Nos van por detrás. Behind. Behind. Půjdu 2. Venía por detrás también. Tam Mr. Green to oplatil hezky. Pero qué rápido reaccionan, tío. Rush, shade. Jaký? Rush, Short. Full. yes. Je za mnou. Long. Knife, wait up. Knife. Ne. Měla mě. Teď to nekoukej tam. Jsem pistolku mám. 6 v jednom. Joder, no moría. Yes. Za CTčka dáme úplně v pohodě. No. 2 kola. No, doslova, počkej, já ti řeknu, už hrajeme 49 minut, jednu hru, jednu mapu. Voy a ver. Kámo, A co mám? Mám jít jako dozadu za ten kostel, nebo tu mám víc dopředu, jak je vedle pěčka? běž dopředu, jestli myslíš, tak rotatuj, jestli dáš shot, tak nerotatuj. Zvypem vždycky musíš jednoho zabít a pak rotatovat někam jinam. Já to mám, vůbec nevím kam mám jít, jako Ačko je velký site, ale já si vím, že oni mám rychle půjdu Ale pušu bude banan. flash. Ale to jsem úplně perfektně trefil.
A oni jsou Long, tu long, děti. long. Bomb long. Ej, Bro. Bomb. creo que rota. Bomb. Kam, Borec šel sem. Počkej. On by nešel na Bčko, kdyby jeho Dobrý, poslední tým... vypo. Asi, jestli to nezabili. Poslední vypo na Bčku určitě. Prý jinak by za ním nešel na Bčko, že jo? Proč bys to Dobrý, dělal? Proč by se to dělal? Dobrý se na ten, že na to zabrali. Jasně. Ale proč by to dělal? Chápu. Když jsem teďka fakt proběh do toho... Throwing fire. Jak se to jmenuje? Newcastle. Čert. Kostela, nebo co to je? Newcastle. Church. Asi ne. Smoke. Kde se dal HKčko? Ej, japs. Že ho máš žlutej? Japs. Going banana. Going banana. Nice. Easy peasy lemon Jak squeezy. se mi zašejkovala celá kamera. Mě se ho úplně lejka, co jsem ho tam čekal. Co si další vypo? Můžeš... Já zkusím nechcípnout jako minule. Já to tady může. Škoda, že se tady hraje jenom jeden overtime, já jsem třeba šel další. Já taky. A to už jsem prostě měl tolik her, který skončili 15-15. Může mě neblokovat. Snad vidíš, že nesu vypo. Chceš počít Zeus? No? Že třeba. No, No, dobrý, jo. Oni se tam boostli a mě začal blokovat před ní. Dopočet to jsme tak. Jo, to jsem byl já. Pro mě blokoval, oni tam měli boost. Čekaj. OK, nice. Nice, bomba v to apech, dělal. bomba v apech, bomba v apech. Reálně proč bys to dělal? Pojď. Bomba v apech, běž pryč. Throwing fire. Come on, vyhráli jsme. Máme 2 v apech a bomba je v apech. Běž za nimi. Okay. No. Hostias. Ještě jeden, vpravo. Tady? Throwing flashbang. Je tam, ne? Možná proskočil pryč. Jo, je tam furt. Ty jak jsi odešel, tak on to píknul. Solid work, boys. Sí, buena. Dal paj. Bueno, yo plego, tío. Hmm. Tak, no, GG's.